Velmi si vážíme podpory kluků ze Šalamounky. Právě díky nim tak můžeme pozvat děti v Praze do našeho vlaku. Tímto vás zvu na tento závod Harley Davidson Pro Challenge, kde výtěžek bude věnován nejenom vítězi, ale především na program pro naše děti. A věřím tomu, že i vy přispějete svou nejkratší jízdou ke správnému rozhodnutí, které pak povede naše děti ke zdravému životnímu stylu. Děkuji.